Takže vážní přátelé, máme tady další tak trochu super zážitek. Vystoupili jsme Sanremo na ten nejvyšší možný kopec ve městě, co je. Úžasná záležitost. Perfektní tamhle vzadu přístav. Akorát tam nám někdo jezdí naší jachtou. Tak uvidíme. Uvidíme, jestli to bylo povolené nebo ne. Takže zdravíme ze Sanrema. Ahoj, ahoj. Ahojky, ahoj.